Pierwsza połowa, myślę, że to był dobry mecz z obu stron. Myślę, że my jsme zagrali dobrý meč i všechny ty naše plány, strategičné taktika, i myšle jako jakož hry, ale i, jako, i od přečivníka, že to byl bardzo dobrý požom. A myslím, že jsme i zasluženě prováděli jeden do zera, ale po tím, co se jako vydařilo od té 46. minuty, tak to no, nemám žádný vytlumačení, bo přečivník byl jako přečivník jako zaslužený vyhráč, ale to, co jsme pokazali my, to značí můj zespůl, náš zespůl, tak to je ťažko do vytlumačenia, kolaps, bankrot, jako nevím jaký, bo nebyl žádný povod, aby byla taká změna vlastně v tým způsobu hry. A vlastně, jak jsme potom otřímali bránku na 1-1 a 2-1, tak to bylo. Meč jako taky i způsob vlastně, jak jsme ztratili ty tři punkty, je ťažko do přijenča dla mě jako trenéra odpovědělného, jako zespůl, klub, vaši čele a ten, jako způsob, jak jsme jako zagrali ostatních 45 minut druhých, tak vlastně jako nezasloužíme v ogule neavansovat do první ligy, ale za ty 45 minut, jako, možná to je trošku tvrdé, ale nezasloužíme navet jako hráč profesionální pilku.